Takže zdůřte lidičky u mého prvního videa. Já jsem Norfi.cz a moje první video je o ani ne moc radostným povídání. Je to o tom, že zemřel 1.3.2013 zemřel Marty09, let's player, slavný český, skoro každý ho měl rád. Měl dobrý videa, v poslední době jsem se na něj díval hodně moc. Nechápu, co to popadlo, ale vím, že 1.3.2013 byl Marty09 vyhozen ze školy, jeho fotr ho prostě seřval. Nevím, co to popadlo, fotrovi ukradnout auto, 1D1, myslel si, že život je hra, že má 10 životů jako v Mafii, nebo v něčem podobným. Prostě ukradl tátovi auto a teďka za to si odpíkal trest, což byla smrt, co všichni víte, bylo to i ve zprávách. Všem nám je to líto, let's playerům, vlogerům, všichni, co ho znali, kamarádi, příbuzní, všem to je jí líto. Fakt nevím, co to napadlo, zebrat tátovi auto, jet na D1 a tam, aby ho honili policajti. Opravdu nevím, co to napadlo. Pokud vy víte, co to napadlo, tak napište do komentářů. Ale není nutné zmiňovat, že to bylo toho 1.3., kdy ho vyhodili ze školy. Mně by se to taky nelíbilo, ale takovou hroznou věc by jsem samozřejmě jak Marty neudělal. A už jsem se s tím smířil. Já bych jsem Martymu chtěl vzkázat, když už teď stejnak nežije, že měl velice dobré videa, dobrou kvalitu, pobavil mě. Viděl jsem u něho 2 vlogy maximálně. Bylo to dobrý, pobavil jsem se, hlavně jak byl na návštěvě u Peťana. Neboli on tam byl, měl jet k Peťanovi. Doufám, že dám popisek že dám YouTube channel do popisku videa. Pokud tam nebude, tak mě omluvte. Co víc k tomu říct, měl pravděpodobně za Peťanem, tam se s Peťanem ožral, pak jel domů, jel v protisměru, naboural do auta, hromadná bouračka, začalo hořet a Marty umřel na místě. Pokud to nevíte, tak to bylo na Nově, 17letý, mladý, dobrý let's player. Co k tomu víc dodat? Už jsem mu tady postavil jeho jméno. Ano, je to Marty. A teďka můžeme udělat něco, co se často nedělá na to, tak doufám, že nespadne Minecraft. Pokud jo, i tak, to bude konec videa. Já chci ještě jednou Martymu poděkovat za skvělý videa. Vím, už nežije. Taky mě to mrzí, trápí.
videa měl dobrý. Já si myslím, že měl dobrý videa. Lepší než Minecrafták. Samozřejmě. Pro mě byl dobrý let's player. Napište do komentů, jestli je vám to líto, že zemřel. Jestli jste vůbec znali Martyho. Jestli chcete vidět jeho videa, tak pokusím se dát do popisku videa jeho YouTube channel. Nevím, co víc k tomu dodat. Samozřejmě doufám, že bude ještě dost těchto videí o tom, že Marty zemřel. Doufám, že budu v Minecraftu, ne pořád ten samý vlog, jak jsem viděl teďka od Nejcusa, to bylo úvodní, dal tam kousek z jeho let's playu z Mafie 2, dal tam i na Facebooku, tam dal prostě, jako lidi mají rádi, jako znali a tak. A samozřejmě všichni ho znali, teda doufám, že ho všichni znali. Pokud ne, tak se na něj podívejte, na jeho YouTube channel. Dobrý let's player. No. Tak. Teď se dívejte, pokud mi opravdu spadne Minecraft a FPS se snižují. Naskakují všechny. Ale nebouchá to. Co to? Oh. No tak to bylo teda dobré. To bylo dobré. To byla fakt síla. Ale já to video budu pravděpodobně končit. A ještě tady Martymu uděláme něco. Jako smutek. Smutný. Smutnou krystalovou čestu. Pro ní samozřejmě ideální. Pro nás taky. Nebyli, doufám, že se vám tohle aspoň bude líbit. Nevím, z čeho jsem Hunter, nebo Hunger spíš. Je mě to v podstatě jedno, z čeho jsem, ale hlavně, ano, vím, tenhle mod asi všichni znáte, je to ICčko. Velice populární mod, ale nebudeme se bavit o ICčku. Samozřejmě je to líto všem. Gratuluju Monce, její Monce, neboli jakoby jeho Monce. Jsem rád, že měli. Konečně, proč nejde otevřít? No nic, prostě je to líto všem. Mně samozřejmě hodně moc. A já to video budu končit, protože mě nejde otevřít čestek, což je znamení toho, že bych to měl už končit. V podstatě by se mohl, nebo budu točit single player let's play z tohohle, CCčka 2. Někdy udělám i recenzi na nějaký server. Dopředu prozradím, že to bude na B Paradise.
pokud byste tam chtěli hrát se mnou, tak bych mohl dát stránku do popisku videa, ale to nedám. Prostě stránka je www.b-paradise.eu. Samozřejmě, že to video bude nějak moc dlouhý, nebo je nějak moc dlouhý. Teďka to tady explodovalo, no, ještě ke konci, dobrý. Tak já končím a zdůřte lidičky, u dalšího videa se uvidíme. A dopravdy je mě to líto, takže zdůřte.